Pane trenére, dneska jsme z té přepsali dějiny Viktorie Plzeň. Jak vám to zní? No tak jsme rádi, že jsme historický zápis do plzeňského fotbalu, do její historie dokázali dneska na tom hřišti realizovat. Takže zní to libozvučně a jsme šťastní a nesmírně rádi. Jsme nadšení. Jak osobně vy, kam byste to zařadil ve své trenerské kariéře? Teď bych to srovnal s titulem mistrovským, který se mi s týmem podařilo před 10 lety už skoro získat z Plzní, takže asi na tuto úroveň. Jak složité bylo to dvou utkání, vy jste to vlastně prorokoval, že to bude o jedné brance, která vlastně ani ta nepadla, tak jak to budete hodnotit? No, nesmírně složité, velmi těžký soupeř. Vůbec týmy byly vyrovnaný ve spoustu aspektech. Věděli jsme, že trošičku může být Ženeva lepší po takové kombinační stránce, hlavně v tom rychlém protiútoku. To jsme už viděli v druhý polčas v Ženevě. Mají vynikající přechod do útoku, výborný hráče, ale my jsme se s tím dokázali poradit. Zase až tak až na tu 90. minutu, kdy tam Martin hlavou vytáhl tu golovou situaci, zase až úplně do vložení šance jsme nepustili, dovolili jsme mě kolikrát vystřelit, pětkrát, šestkrát, to taky Martin pochytal, ale zase to ta naše defenziva ustála. Trošku jestli tam můžu nějakou kaňku najít na tom výkonu, tak samozřejmě jsme mohli být o něco ještě jaksi účinnější útoční fázi, kdy jsme se těžko prokousávali do šancí, ale na druhou stranu soupeř taky, ale on na to šel jiným způsobem, hlavně po brejkách hrozil a my jsme naráželi do velmi dobrý, organizovaný, sformovaný obrany. Jak důležitý byl právě ten faktor Martina Jedličky a co mu vy jako bývalý brankář řeknete po tom dvou utkání? To je hrdina dvojzápasu, to je famozní výkon podal, už Ženevě nás podržel ve dvouhodcích situacích a dneska naprosto jistý suverénní výkon, klidný, kdy všechno řešil s velikou grácí a hlavně nás, jak řekl jsem, že už nás začal podržel v té 90. minutě při té hlavičce soupeře. To už jsem se obával, že mi skončí v bráně. Neskončil, Martin byl hrdina dne. Pane trenére, děkuji za rozhovor a ještě jednou gratuluju. Díky moc. Naschledanou.